Ahoj, lidé dobří. Omlouvám se za tu ozdobu. Myla jsem si hlavu. Schnout to bude dlouho. Tady ne, tady to schne rychle, ale tady to bude schnout dlouho. Tak, přečteme si minutěnku. Zamyšlení pro dnešní den má název Modlitba a sebezapření. Apoštolové nemohli vyhnat zlého ducha z náměsíčného chlapce. Táží se proč. A Kristus pán povídá, takový ďábel nemůže být vyhnán ničím jiným než modlitbou. To jsou dvě mocnosti nás slabých. Modlitba a půst. Sebezapření. Mílí se, kdo se domnívá, že dosáhne velikých věcí sladkou modlitbou. I modlitba, má-li mít účinek, musí být doprovázena sebezapřením obětí. Právě sebezapření, které předcházelo modlitbou, činí nás schopnými pravé vroucnosti a lásky. Sebezapření je jako horko, jímž dřevo vyschne. Sebezapření očišťuje duši od nespalitelných škvárů vlhkosti. Čím víc se sebemrtvením udusí žádosti, tím jasnějším, mocnějším plamenem hoří láska. Již tím si získáš zalíbení Boží, když se cvičíš v sebemrtvení, aby tvá modlitba byla čistší, Boha důstojnější a účinnější. Jedna dětská modlitba praví. Modlitbička moje čistá, prosí ze mne Pána Krista, by stál při mně dnes.